Tak přátelé, dobrý večer, já vás tady všechny vítám v areálu firmy Kixmax a jsem rád, že se již po 8 letos scházíme, bohužel ne pod vánočním stromkem, který nám sfoukl vítr při podzimních vlastně povodních, také nám to sebralo spoustu stromů a mezi nimi i naše dva vánoční stromky v parčíku u nádraží. Tak jsme si lámali hlavu, co teďka, když nemáme stromek, co budeme vlastně rozsvěcovat, a vyšla nám tady firma Kixmax vstříc, že vlastně dneska rozsvítíme jejich vídeňské kolo a věřím, že to bude i zajímavé pro občany, stejně jako to zpívání, které v 6 hodin se přidáme k celé republice, Česko zpívá koledy. Nakonec to bude tak, že vlastně po té, co tady zaspíváme koledy, abychom ji nezapomněli po roce, tak se přesuneme ven. Pan kameraman mě prosil, abychom ještě před tím kolem, protože on bude riskovat, pojede v tom nechráněném jednom vozíčku a natočí si, že to teda zase umíme zpívat.